příkaz postácům na Alaře, aby se vzdali, jinak hrůzí křižík rozstří vaši planetu. Nevěříš, že to můžeme udělat? Hodila by se taková malá ukázka moci. Vystřel to na měsíc. Rozkaz. A dál? Co jako dál? Zničili jsme vám měsíc. Příště to může být vaše planeta. To je děsivé, ne? Ani ne, když to člověk nemůže vidět. Žádná okna. Tak jsme skončili? Ty nevíš, jak to může být hrozné. Přece zelí paprsek míří na planetu a... Mně spíš přijde modrej. Já spíš usoudím, že azurovej. Azurovej? To zní děsivě. Odbíháme o tématu, když jo, posel. Já už jdu. Tak, a teď to zrekapitulujeme. Já jsem hruzivý křižník a ty seš měsíc a já na tebe vystřelím. Dostali jste mě a... Toto? Jsi měsíc? Měsíc se nemluví, víš co? Co dělá? Hele, Tondo, pocet. Ano? Jo, já se už jdu. Jenom se trošku protáhnu. Můžeme. Teď vybuchuje magmatické jádro. No jo, velmi dobře, teď oba ukažte, jak jsou aře zdrzy ztrátu svého měsíce. Ale ne, měsíce v tahu, co teď budeme dělat? Počasí bude zmatený, budou povodně. Proč si zaměřila svýho přídele farmáře? Proč si to udělala? Teď si nás zničila, práč! Já žádný farmáře neznám. Ale si princezna, přes ty nejich musí záležet, tak ne? Tak oficiálně jo, ale popravdě jsou mi ukradeny. Zničte poslaneckou planetu. Zmrna se střelili. No a? Vy střelte znovu. Ten laser zdraví 24 hodin, pane. To je v hajzlu. Tak jako to, měsíc je v tahu. Pane, ten měsíc jsme minulý. Cože, to si dáte prdel, jak to, že jste to nestřelili, to jako netrfý bok, my rady staro. Musíš to o něco vymážit. Jo. Princezno, jestli jste nedala to do 12 hodin, rozstříme vaši planetu. No jo, já jsem hla, ta základ tam není. Ty bys mě nechal, abych rozčil miliony Alařanů, který vlastně za nic nemůžou? Ty seš fakt ostrá. Já jdu teď zabít toho mizemního operátora. Před jeho rodinou, před jeho blízkými, rozsudku za kusy. To je fakt ostrá ta holka. Zabít nevinný lidi.